tak doufám, že to bude chutnat, až přijdu do šatny. Ale ne, samozřejmě je to skvělý pocit, vyhráli jsme ho po 5 letech ten český pohár a pro někoho to možná je nějaká, dejme tomu, méně cena trofej, ale je to pořád trofej a kvůli tomu ten sport děláme a já už jsem to říkal, mým snem by letos bylo vyhrát double, což je samozřejmě ještě daleko, ale první krok jsme splnili, takže doufám, že splníme i ten druhý, ale je to samozřejmě skvělý pocit. No tak já přesně už si to moc nevybavil té situaci, jenom že jsme se srazili s Havrošem a já jsem ucítil bolest v koleni a myslel jsem si, že bolelo mi to v místech jako menisku, ale myslím si, že to nebude. Hned jsme to vyvrátili s naším fyziem a myslím si, že to bude dobrý. Tak myslím si, že jsme plnili do puntíku taktické pokyny, co nám dal trenér a věřili jsme tomu systému a co prošlo přes dejme tomu naši tvrdost dneska, protože myslím, že byla skvělá obrana celý zápas, tak dneska fantasticky Peťa Mokroj zavřel a to byl jeden z největších vlastně důvodů, proč jsme vyhráli takovým rozdílem. Tak byla to fantazie. Já chci poděkovat jak našim skvělým fanouškům, kteří nás neskutečně podporovali a celý zápas ale celkově za tu kulisu i fanouškům Zubří. Myslím si, že každému hráči se hrálo skvěle a kvůli tomu to taky děláme ten sport. Nechceme hrát před prázdnými tribunami a o to víc si toho ceníme, že naši fanoušci vážili takovou dalekou cestu ještě v týdnu vlastně. Takže obrovský klobouk dolů a doufám, že si to společně teďka užijeme. Jsou to krásné pocity, kluci si to užívají. Užívají si to ještě tím duplem, že nám vyšla obrana, kterou jsme vlastně se připravovali na Zubří a skoro všechno nám v té obraně vyšlo, takže tím většinou máme radost. To bych neřekl až, že nejlepší výkon, ale bránili jsme dobře dneska a Zubří mělo velké problémy se prosadit i za dobře chytajícím Okrošem. Normálně, nikdo mě neslyšel, protože všichni hlavní Zuberský totel, teda druhý poločas na to, ale my jsme byli připraveni na to, co budeme hrát a v které fázi zápasu, takže moc jsem nemusel zvládnout dopředu. Ano, to bylo asi, bych řekl, bylo asi předčasné finále nějaké toho, to nechci hanit Zubří samozřejmě, ale tam se rozhodoval, to byl těžký zápas, který jsme doma hráli, z Plzní nás jsme vyhráli a měli jsme prostě šanci to urvat se Zubřím, které jsme měli ještě co vracet, takže jsme měli motivaci a povedlo se to. Tak samozřejmě ty oba kotle udělali hlučnou atmosféru, samozřejmě by to vypadalo jinak, kdyby ta hala byla plná a přišlo by trošku více lidí, ale myslím, že to bylo okay.